Thank you.
Na prvé, na základ,
používalo se to skutečně to povolení magie, ale nebojte se, povolení magie funguje, nemá ta zmíně, ale ta růžová barvička, ta krásná růžová barvička, způsobuje právě, no určitě, je to dostal silné povolení magie, víte, a královský tajnostě mi to nechtal, která to bylo, já si vidíte tam, no a tak nám tam všichni, až tady bylo, To je lepší, takže vás takhle jako nevadí ti, že to je okres, ne? Tak. Jau, ano, to už je pozdě, jau. No, vypadá to krásně, já to dělám tak nerad, tomu neuvěříte. Tak jim ještě zapleskejme, když byli tak stateční. Ten malý, ale přesto bengalský ohýnek. No, proč zrovna bengalský? Víte, ono ti první svěstně si používali vojáci, britští vojáci, kteří to odkoukali právě v Bengálsku. A tam míchali nějakou surmu, a ledek, no, ale my si připravíme trošku jinou směs. My si připravíme takový jiný bengalský ohýnek a základem střelného prachu je tady tato bílá látka. A napomínám, vám, když dám na jazyk, tak studí jako led. Takže to co? Ledek. Ano, ledek. Ledek. Potom se mi tady něco vysypalo na stůl, je to takový černý prášek. To pokusím, no, spíš takové hrušky. Co to asi je? Uhlí. Jaké? Dřevěné uhlí. Dřevěné uhlí přiměřeně. Tak. A teď to rozdrtíme, rozemeleme, rozpráškujeme. Ne, ještě to neodbouchneme. Ještě počkej. Ještě nemáme ani střelný prach hotový. Už by si odbouchával. Tam ještě trošku přidám. Víte, co je třetí složka střelného prachu? Ano, síra. Tady je někdo vzdělaný. Takže tam dáme síru, aby to mělo sílu. To si budete dobře pamatovat, že? Tak, nebudu to s tou sílou radši moc přehánět. Ne, přijde podle barvy, že by to chtělo ještě trošku uhlí. Tak tam ještě trošku dám, když jsem to nepřehnal s tím ledkem. No, tak. A střelný prach je hotov. Jenže my nechceme vybuchnout, že ne? Co chceme? On chce, ne? Tak si dělej svoje pokusy, my tady vybuchovat nebudeme. Dám tam zpomalovač hoření destilovanou pryskyřicí, čili kalafonii, prosím neplest kakafonii. Tak. A teď trochu Gandalfova světílka, aby to měl říct. No a ještě vám povím něco o tom ledku. Víte, ledek byla kdysi, bavíme se o nějakém 13., 14., 15. století, spíš 13., 14., velmi drahá věc. Dovážel se až z daleké Číny a Indie, tam se těžil z náplavu řek. A teď zháním poslední složku bengalského ohně,
to je oheň. No a samozřejmě ti benáčtí překupníci na tom pěkně tloustli a tučněli, protože přeprava byla nebezpečná a drahá. A neopírej se o ten stůl, abys nepřišel domů s pahýlkama, víš, tam mám nebezpečné věci. A teď vás poprosím, ještě tady udějte takový větší kroužek, aby se ta tlaková vlna zmírnila, kdyby to náhodou, jako ještě trošku, jestli byste mohli ustoupit. No teda spíš, kdyby nějaká jiskřička vypadla. No a ten ledek právě byl velmi drahý, takže jeden výstřel z děla v té době, na který se spotřebovalo 20 až 30 kg prachu, je už hlavní součástí ledek, stál asi jako stádokrav, takže ty počátky si... Při těch počátcích si mohl výstřel dělat dovolit jenom velice bohatý šlechtic. Tak toto je moderní křesadlo, pokud nemáte. Je to výborný vynález. Doporučuji si pořídit. Ocílka, prout, kde se na to hrabeme. Za každého skoro počasí. No a teď to nezbývá než co? Odpálit. Nebo jak to říkal? Odbouchnout. No, domácí výroba, no. Ale ono to půjde, ono to půjde. Takže, jak se tady halím do dýmu, sice je to v noci efektnější, děkuji vám za pozornost a přeji hezké odpoledne a večer. Děkuji. Díky. A kdo by měl zájem ještě, abych ho pořezal, tak má ještě tu možnost.